Poslouchejte, teď musím odejít. Moje milované hračky, ale na oběd budu doma. Až budu pryč, prosím, nezlobte tu, chovejte se k sobě hezky a neotvírejte dveře nikomu cizímu, aby se vám nestalo něco ošklivého a nedostali jste se do nějakého nebezpečí. Jako 7 kůzlátek v jedné pohádce, povím vám, co zažili. Vlk a 7 kůzlátek. Jednou kdysi dávno žil nedaleko 7 kůzlátek velký zlý vlk. Kůzlátka musela poslouchat svoji maminku, ale vlk nemusel poslouchat nikoho. A proto z něj vyrostlo zlé a naprosto nevychované zvíře. Jednoho dne se vydala maminka kůzlátek do obchodu koupit trochu mléka. Ne, mléko ne. Prostě potřebovala jít něco koupit do obchodu. Možná to bylo zelí. Než odešla z domu, kladla maminka koza svým 7 kůzlátkům na srdce. Nevycházejte ven... Nehlučte a nikomu neotvírejte. I kdyby ten někdo tvrdil, že je policista. Nebo že je to opravář. Dveře můžete otevřít jenom, když uslyšíte následující písničku. Malá kůzlátka, poslyšte zlatíčka, otevřete dveře a to hned. Ne, to je špatně. Takhle je to. Poslyšte zlatíčka, malá kůzlátka, nebudu to opakovat, otevřete vrátka. Maminka je zpět, nese mlíčko hned. Ale vždyť ona šla pro zelí. Musíte zpívat o zelí. Poslyšte zlatíčka, malá kůzlátka, nebudu to opakovat, otevřete vrátka. Maminka je zpět, zelí nese hned. Velký zlý vlk poslouchal za dveřmi a písničku slyšel. Tenhle vlk byl pěkný darebák. Takhle poslouchat za dveřmi, to se přece nedělá. A jakmile maminka koza odešla, velký zlý vlk tam přiběhl a začal bušit na dveře. A zpíval. Poslyšte zlatíčka, malá kůzlátka. Nebudu to opakovat, otevřete vrátka. Maminka je zpět, zelí nese hned. Předstíral, že je jejich maminka, ale jeho hlas zněl jako hřmící motor. A tak 7 kůzlátek zavolalo na zlého vlka. Běž pryč, ty nejsi naše maminka. Naše maminka nám šla koupit zelí. A dveře neotevřeli, ale velký zlý vlk by si na 7 kůzlátkách moc rád pochutnal. A poslouchejte, co vymyslel. Zašel za kovářem a požádal ho, aby mu udělal pěkně vysoký hlásek. Takový, jako má maminka koza. Kovář vzal obrovské kladivo a tím kladivem udělal velkému zlému vlkovi hlásek, který byl opravdu ohromně jemný a tenký. Takže teď dokázal vlk mečet úplně stejně jako koza. A tak znovu přiběhl k domečku, kde bydlelo 7 malých kůzlátek a začal zpívat. Poslyšte zlatíčka, malá kůzlátka, nebudu to opakovat, otevřete vrátka. Maminka je zpět, mléko nese hned. Ne, nese přece zelí. Kůzlátka začala poskakovat radostí a pokřikovat. Maminka, maminka už se vrátila. A pak kůzlátka otevřela dveře. Jen 7. kůzlátku, tomu nejmenšímu ze všech, se to zdálo nějaké divné. A tak se schovalo v peci. Velký zlý vlk vběhl do domku a všech 6 kůzlátek jedno po druhém zhltl a vůbec mu nedělalo potíže je všechny spolikat. Celou dobu se ale rozhlížel a hledal 7. kůzlátko. Ale nikde ho neviděl. Pak uslyšel, jak někdo v peci kýchl. Aaaa, zakřičel. Tak sem se přede mnou schovalo. Jen počkej. Však já tě taky dostanu. Hlas velkého zlého vlka byl velmi vysoký a přímo strašidelný. Vlk se celý třásl vstekem a cvakal zubama. Ale přesto na kůzlátko nedosáhl. A tak se velký zlý vlk rozhodl, že ze všech sil foukne a pec rozboří. A tak pořádně fouknul, ale dosáhl jen toho, že z pece vylétl popel. Zafoukal znovu a v komíně se ozvala meluzína. Velký zlý vlk vyběhl z domku a zase vběhl dovnitř a ze všech sil fouknul do pece. Zafoukal tak mocně, že celý zrudnul.
Velký zlý vlk sice foukal, co mohl, ale s pecí to ani nehnulo. Bylo to, jako by velkého slona štípl maličký komár. Nemohlo se mu podařit pec rozbořit. Byla totiž postavená z cihel. Pak si velký zlý vlk pomyslel. Dostanu se k tomu mrňouskovi komínem. A tak začal šplhat po střeše nahoru. Nebylo to vůbec snadné, protože měl plné břicho a tak dvakrát spadnul. Měl poškrábaná kolena a srst měl celou špinavou, ale přesto to nevzdával. Nakonec se tam vyškrábal, jenomže se nevešel do komína. Překáželo mu jeho velké břicho plné kůzlátek. Tak tedy vyndal z břicha všechna kůzlátka, postavil je na střechu a řekl: buďte pěkně sticha a jestli nebudete hodná, vrátím se a sním vás. A pomyslel si, spustím se k tomu nejmenšímu, sním ho a pak se vrátím a zase je všechny spolikám. Velký zlý vlk se soukal dolů komínem, ale moc rychle mu to nešlo a byl celý odsazí. Pak uslyšel, jak někdo dole škrtnul sirkou. Byla to maminka koza, která se vrátila domů a chtěla rozdělat v peci, aby uvařila zelí. Zatímco velký zlý vlk lezl komínem, stihla se vrátit, zaspívat správnou písničku, sundat svoje kůzlátka ze střechy a říct tomu nejmenšímu, že do pece se neleze. Pak maminka koza rozdělala oheň a ten popálil velkému zlému vlkovi ocas. A tak začal ječet. Co mi to děláte? To bolí! Stěží se vysoukal ven z komína a rozběhl se do lesa, aby si svůj poraněný ocas ošetřil. Maminka koza zůstala stát, zamrkala překvapeně, protože vůbec nechápala, jak se ten vlk ocitl u ní v peci. Sedm kůzlátek jí pak všechno povědělo. A to je celá pohádka o tom, co se jim stalo. Jejda, ten čas letí, teď přijdu pozdě, takže, jestli chcete ještě někdy jíst zelí, neotvírejte dveře nikomu, koho neznáte. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to.